No, jmenuji se Láďa Hruška, tohle je, to je zmrzlá za 2,50, no je totálně nechutná a ukážu vám, jak si ji můžete udělat doma, stokrát hnusnější, snědla jí pes, babička, kočka, ještě někdo, to už nevím, a ukážu vám, jak na to. No kluci, těšíte se na vaření? Ne! No tak jdeme vařit. No a jako první potřebujeme tady ten prášek, co to je? Nic. No já ti dám nic. Tady hrnek, nějaká žlutá barva. Ty jeden. Potom tady miska. Mně jakýsi bílý prášek, to neřešte. Potom bílá barva a olivový olej. A jdeme na to. Ne. Jako první si převaříme bílou barvu. Poté musíme smíchat všechny tady ty ingredience a vlastně slavím. Jo, míchej pořádně, dávej pozor, bude to za chvilku hodně smrdět. No a po 20 hodinách neustálého míchání máme tady tu žlutou věc, kterou dáme do naší bílé barvy. Co to je? No, to je barva, víš? Míchej. Nebo... Míchej. Fuj. No a po 2 minutách máme připraveno k servírování. Všechno vám sám. No, vylízej to hezky. No, to je pravda. No, do naší žluté směsi dáme olivový olej. Co to je? Jsi žluchej nebo co? Mixem, dokud z toho nebude kaše. No, má to celkem hezkou konzistenci a určitě to bude chutnat hnusně a dáme to teď asi do mrazáku na 2 minuty. A potom si osmahneme pár tady těch věcí, nevím jak se tomu říká. A no tak, no dobrý. Už je to hodně připálený vlastně Slavo, zase to svedu na tebe jako vždycky je. No a po 8 hodinách máme tady tu žlutou věc. Nevím, zapomněl jsem, co jsem tam všechno dala, myslím, že je to bramborová kaše. A potom tam dáme tady ty věci. Čokoládu, pár těch přepálených mandlí, nebo co to je možné. No kluci, chutná vám to? No, tak co? Ne. No tak odebírejte kroužku malin, dívejte se na jeho videa a jenom z chutí řekněme ahoj! Ahoj!